Vítejte u nového videa Křovýho nápady. A dneska už tady mám pro vás takovýhle model autobusu. Prohlédněte si ho pořádně. Já vám ho hezky obletím. A vy mi do komentářů napište, co nemá. Takže počkejte, já vám to ukážu ze zadu. Je taková hádanka. Tak. Z boku. Ze předu. A z druhého boku. No. A teď mi napište do komentářů 3, 2, 1. Teď. Tak. Teď už to bez tak dopsali. Tady vidíte tank z minulého dílu, který nebyl příliš povedený. Tak si vystřelíme šíp radostí. Ještě to někdo vystřelí s něho kouli. Ale nebudu to takhle. A rozloučím se tady s váma, protože jsem vám tady udělal takovou hádanku, kterou jistě už uhádnete. Tak nashledanou!